Toho Starcraft je taková dobrá hra. Možná bych mohl dohrát někdy tu kampaň. A teraz je to ten Starcraft cartoon. Znáte to? Jo, viděl jsem to no. A to je nějaký mod, ne? Nebo něco? Ne, to si normálně kupíš jako na Blizzardě. Jo, čím to zase. A to byl dřív mod, ne? To někdo udělal. Jo, ale teď už... To kupuješ. Co si mám říct, co je lepší? Je... Počkej, to může být víc Kerriganů, nebo jak to funguje? To jsou dva jsou. Aha. Jedna Kerriganová a jeden tady dělá báze. To se nemůže, já jsem říct jen jednoho jedinýho, to je to. Protože se si někdo vybrá, protože já si vybrat nemůžu. Můžeš jenom... Jo, já musím play ascendanta nějakého. My jsme to nehráli. Aha, já můžu hrát jen jednoho hráče, tady člověka, aha. A to jako každý, každá klasa má jiné ability, jo? Jo, má. Úplně jiný budovy a dokonce někdy a má i jiný stavání. Ha? A Halaky už má takového scientistu. Já mám větší MMR než vy a to jsem to nehrál, ha? Dobrý, no. A co mám dělat za pomoc? Já jsem špatnýho člověka. No, zná to tady aspoň někdo trošku ohyla, nebo někdo? Ne. Hrál jsem to asi dvakrát někdy dávno. Já víš něco ne, já nevím vůbec nic ale, vůbec. Jako kde mám stavit, jako v těch bázích nebo? Ne. Nebo na těch kopcích. No prostě kde uděláš, prostě to neudržíš. Kerriganová je strašně velkou. Takže to je jak se jako vampirism. Asi. No. A co mám stavit jako první? Nevím. Ty to hrál jsi už aspoň jednou. Jednou asi před třema rokama. Aha. Nevím, co máš za bledra, že jo? No toho základního. Jakého ascendanta. No stav inkam a prostě jednotky, jako s tím mám říct. A já nevím jak. Vím co. No nějak určitě. Vím co, jako dobrý vstavit, že jo? Jako můžete vstavit inkam, no to je sice super, ale... No však s tím mám dělat. Já mám nejlepšího hrdinu, stavím si inkam a sám si vytvářím jednotky. A jako nemůžu třeba si vytvořit jednotky, nějaký hrdina teda? No, jenom můj to má. A nějaký třeba nemůžu vytvořit jednotky, jo? Dělat inkam zároveň. Můžeš, ale ty na to potřebuješ budovy. Ha? Já ne, že já to mám z toho hrdiny. A mám tady nějakého zerglinga, co s tím mám dělat? Zabo. A jak? To už... Mám pod... Herem? A já nemám ženou hra. A co když mi nejší ty budovy, co s tím mám dělat? Tam máš taky, že Summon Cloud, no, vidíš to? Podběle, vole. Za 200. No, a co to znamená? To no, summoní ho. Aha. A tam to nemám prachy. Ty vole. Kvěříš, dobrá. A to je ten boss nějaký, jo, hrdina? Jo, to ti... To dává damage prostě. Spínos. Ježišmarja, pardon. Počkej, tady to píše, že nemám nechat toho Clouda, aby utočil na zerglingy. Co? Mi to napsalo, že aby ten Cloud neutočil na zerglingy. To mi napsalo. A ti jebe. Tak ale Genová to vidí, Handy Hunter. A na vás už přišli taky, ty zerglingové? Jo. Oni chodí po celý mapě. A to ovládají nebo to samo? Ne, samo. A je dobrý, že tady jsem tak uprostřed takhle toho koridoru. A kde seš ty? Tady. Já vlastně stavím random inkam. Ideálně by bylo, ak by si toho Clouda dal nad střed basky. Nebo neviditelnost. Je takhle. On to dává neviditelný. Oh, a ten Cloud je vidět? Ten jo. Jo. To je dobrý. No ale oni nevidí tvou base. Jak dám hold position, takhle jenom byl. Jak v Warcraftu, kde máš hold position? Jo, už je. To je dobrý, actually. Vidíte, nice. Vidíte, znáte to, víte jak se to hraje. Poradili jste už mi dost. Pak mám nějaký blink.
Okay. Já se to učím za pochodu. Ascend. A co když dám Ascend za 50 000 potom? Jak to máme vědět? Už jsem nedostal, jo, nebo co? Možná jo, někdy, kdysi dávno. To už je historie taková, jo? Jsem stalkával jenom pak jenom párkrát. To většinou sahám. Pomoc! Co seš? Tak já jenom mám nějakou malá. Ustup! Komikel, Lucky. Alfons je tady s nějakým reflexiarem. Insufficient. Vespín gas. Oh shit, to jsem sám. Ke mně. A kde ta Gregorová chodí? Už mám první jednotku. Kde možně. Ale že na nikoho moc nezautočila. Rád na buď, tebe. Buď šťastný. Poprvý. Nestěžuj se. Stěžuju, no. A hlavně stoj nad bejskou si, jo? Zahodané. Já vím, tamto jsem opustil, zatím na nic tím jí nenapadli. Be happy. I heed, because Alarak wills it. Acceptable. Na'adan Korikas. Lucky. We shall lend our power. May the Terezin fall. Tak je taky v obležení, jo? Until I choose otherwise. Jak klávesová zkrátka kvěčko. Saurone, mohl bys mi přestat zabírat můj osobní prostor? Not enough minerals. Je to hlavní, že je to strategie, je to hlavní, že to je strategie. Přemýšlel jsem, že bych si stáhnul, ale byl jsem moc závislý na WC 3. Oh. Jasně no, jako WC 3 je vám taky nejradši no. Co dělá Lucky? To je výjimka, že hrajem. Co si zahrát běžný StarCraft? Jak běžný, jakože normálku? Ale mohli bychom. Jestli ne. A tak to je jiný jak ve Warcraftech. Já bych dal no normálku ve Starcraftu. Já to neumím. Normálku ve Starcraftu to bych zkusil. Jakože jestli neumím hrát Warcrafty, tak ve Starcraftech už vůbec ne. Ve Starcraftech je to jednodušší. Ale vzal bych si Zelgi. Já nevím, co tam mají za budovy, něco za jednotky vůbec, jakože totálně vůbec. Ve Warcraftu aspoň tím, co mají za ty stromy. Hoši, ale... A ve Starcraftu vůbec netuším, co jako mám, co vůbec jakože mají... Tak to třeba zase já vím ve Starcraftu úplně. Vůbec. Zorona, dělej jednotky. Apuju. Dělej, tak já tě i hlídám. Starcraft jsem dlouho nehrál. Ty tak hlídej! Já taky ne, no právě, jsem se chtěl teďka zahrát. To bys hrál na dlouho? Já nevím, jak se to dlouho hraje. Já netuším. Neví nikdo. Pravdu netuším, no. Bounce Hybrid from the Void. Tak mi aspoň poslali goldy Zorona, když už. On ten upgrade for the Ascendant. Mám pověď. Jo počkej, ty nemůžeš procházet přes budovy, okej? Okay? On se pojebal. A SCVčko může procházet přes budovy. Tak kde si nabral SCVčko, prosím tě? No, ne, Lucky to má SCVčko. Tak. Má smysl dělat už armádu? Já už ji mám pro jistotu. Tady seš ty, Niko. Jo, jsem, no. To je tady jeho, že? Jo, to je takový rusak. To je báze. Na ní přišli závodové. Pojedou na nás, Saurone. A my se zastavíme. Ty vojáky radši dělá taky už. Dělej vojáky.
Jistota, vždyť to říkám, no už co. A nevím, jestli je zvládneme zabít. Jo, myslím si, že mám celkom dost ve kormu. Tak, Eligerová má milion HPček a vyblokuje to SVčku. Kohej, actually už mám dost těch jednotek. Kolik je dost? Já mám momentálně 2, 4, 6, 8. No. Za 175. Ty pak jako nevěčník a já se radši pasu tamhle. Je Brit Nemesis. A kde se jdu Vespin Gas? Zabijíš ty Zalingy. Ah, nice. Dobrý. A to máme šance, bylo. A Kerrigan je už poškozená. Jo, počkej, ona má armádu celkem. Čak, ta je u nás! A říká si, že máš 8 jednotek? No. 8 jednotek nestačí, já už budu volat. Ale říká si, že to je dost? Jo, říkal, já to neříkám. Já jsem říkal, že zatím mám 8 jednotek. Už tady behu technický roha. Jo, já se můžu stát SCVčkem. Já myslím, jestli jako mám dost inkamu nebo malo inkamu. To? Můžu se přistěhovat? Jako ano, ale nevím, jestli jako má smysl vůbec se bránit, když nás zabije, ne? Pamu jednotky. A nevím jaké, ty nejlevnější nebo jaké? Všechny! Dívej všechno, co můžeš. Tak no. A i když je zabiju její armádu, tak Kerriganku nás se nezabiju, ne? To se takhle furt dělá, dokud se mě nikdo nehozuje. Tam jedem za chvilku, by sem přijde taky. Not enough minerals. Ok. Už je tady. Tak já to ruším. Jenom něco. Proč se netrénuje ta jednotka, co to je? Taurone. Já pojebal Blink. To ten Blink není moc dlouhý. Ne, není. Musíš tam vidět ještě v tom. Aha. Já jsem nějaký observer, co to znamená? Že observuješ. Ale ne, nemůžu ještě nic dělat? SCVčko. Můžeš se stát SCVčkom. A můžu ještě něco dělat. No však hovorím, že se můžu stát SCVčkom. Jo, a to neznamená, já jsem zde ten skin. Ne, ty nechci stavit. Najdáme, má to jiný budovy. Zabij u toho pylonu! Co? Sorry, vy. Teď on nemá ani armádu, ne? Nebo má? Jo, má Alfons. Spokojný. Tak je to spejnul ten Blink. Taky flashnul do zdi. To nemá moc smysl, ne? Předtím utíkat. To je takzvané cez piču. Tak to nezdevalo dlouho. Názví. Ok, pasuj si. Jako kdybych nefermul ten Blink, já si myslím, že má další range, tak ještě něco zvůsobím, nějaké damage. A po mně. Ťahujeme sa. Mně přijde hrozně těžký na ovládání ty jednotky. My jsme dostali na zadek, mám ten pocit. Medic! To jistě jste věčka, jo? On ti to zničí přes to. Myslím, že GG. Ještě to má bázi. Je to noob. Ta báze právě přišla o veškerý inkam. To nevadí. A ty věšky podle mě nezastaví.
Ona dokáže ničit kámen, jo? Tak já dokážu ničit kámen, i my ho dokážeme ničit. Tam se to jde střílí nějak, ne? Ploch, ty roučovi. Ty pomoct, ale to nebojí nápad. Au, tak jsem prý sem chcípnout se zeď. Je to poslední turetky. Medic! Jedině, že by ne. A znova, medic! Tak prý ne. Jedině, že by ne. Tak konec GG. Byla to nejzrapnější hra.